Bažant je dobrá věc, akorát to má háček, jo. Co se dělá s masem, když je tvrdý a blbě se s ním vadí? No přidáme tam nějakou hřebík, třeba do polívky se dává. Někdy se dává třeba hřebík. Hřebík se někdy dává. Hřebíček nebo hřebík? Hřebík normálně, to jsem slyšel jako to... koření, jo. Ne, jako normální hřebík, hej, nevím. To jsem slyšel, neskoušel jako jsem. Co? Jako hřebík. Já se teda taky rád nachlastám, ale tohle to teda ty vole. Takže co s tím uděláš teda? Takhle to vykostíš a dál. Hřebík, ty vole.